Druhá je za kategorie MTB Open hromadná velčela 32 17 32, to je Michal Binaří, zatím na místě prvním. Na místě druhý jsme propracoval Martin Berák, domácí lehr, takže ten zatím drží druhou pozici, ale teď se nám to dostává s kopičkou jdoucí Ondra Kartoška. Ondra Kartoška na dvojce, ale už to není pravda, protože se na místo druhý dostal Dropak, Jirka Pence, uvidíme do cílový roviny. MTBčka mají docela malý cedulky, takže to přesně nevidím. Na místě první Michal Minařík, na místě druhým je to 17. Jirka Pence na trojce.